budu zpívat a ona bude tancovat. Jo, a já bych něco chtěla říct. Bude to tanec chvilka a tak dále. No, bude to remix a tak dále. No a budeme zpívat jenom jednu písničku, takže bychom to nějak promíchali, udělali. No tak prostě jdeme na to. Takže ona bude zpívat, já tancovat prostě, no tak. A sakra, mamka! Dobrý, už je pryč. Holky, jdeme na to, nebo kluci, no. Ultra, já nechtěl jsem, je to tak, musel jsem to udělat, nemohl jsem tomu zabránit, odejít, nechat vás, nemám sílu bojovat, tomu se nedalo ubránit, nemohl jsem čekat dál, akorát bych zdržoval, vybrala si jeho a mě ne. Tebe fakt nechápu, proč ne já, hrozně moc si mě fakt zklamala. Zničený city, zlomený srdce, krve mě hoří, jsem z toho zdrce, láska mi chybí, láska je druhá, už na to nemám, jak chci lásku znova, je konec, je to pryč, moje srdce zamkl klíč, nevěřil jsem tomu, pak jsem tě uviděl. Počkejte chvilku, teď my dvě najednou budeme tancovat a nikdo nebude zpívat, jo? Ještě se musíme připravit. Tak jdeme. Takže 3, bez písničky, jo? 3, 2, 1, teď. Počkejte, teď jsme to trošku poklamali. Tak. Musíme si dát zákusek, domácí zákusky, už trošku rozdrovaný. 3, 2, 1, na místa, akce. 3, takže naší sestavu jsme vymysleli s Vaneskou A tančou. 3, 2, 1. A zapomněla jsem říct, my jsme rebelky a my jsme rebelky. Jo, a teď nám něco řekneme. My nám zaspíváme písničku, kterou jsme vymysleli, ale něco si ještě domluvíme, tak jo. Pojď. My jsme Rebelky a máme velké prdelky. Šli jsme do krámu a vidíme pěkně kluky ze krámu. Jsou jen tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pak jsme zjistili, že nás podvádí s kamarádkou zdaleka. To je konec? Nevím, co bychom mohli udělat. Jo, dostal jsem nápad. To nemusíte vidět. Jo, ukážu vám takové něco dobrýho. Wow. A teď ty. Počkejte, jo?
ještě mafínky, které jsou dobrý, teď to jsem už. Ahoj!